Zámecký park v Konopišti patří k největším a nejhodnotnějším parkům v České republice. Na téměř 230 hektarech se rozkládá neuvěřitelné množství stromů a keřů rozličných druhů, barev a tvarů, vysázených podle oku lahodícího plánu. Návštěvníci zámku Konopiště se při prohlídce dozví, že zámek vznikl přestavbou původně gotického hradu rodem Vrdbu. V době přestavby v 18. století vznikly také první parkové úpravy kolem zámku. Největšího rozkvětu doznal park a zahrady ve vlastnictví arcivévody Františka Ferdinanda de Este, který si zvolil Konopiště za své sídlo. V okolí zámku je park upraven ve stylu francouzských zahrad s terasami a bohatou sochařskou výzdobou. K zámku vede od Benešova alej lemovaná lipami srpčitými, topoli šedými a různými druhy dubů. K romantickým procházkám vybízí růžová zahrada. Upravený parter s četnými sochami je obklopen stromy, tvořící četná zákoutí s pěšinami. Především se ale růžová zahrada pyšní růžemi. Najdeme jich tu přes 200 druhů a kultivarů. Již v době založení jich sem na pokyn pana arcivévody vysadili přes 8,5 tisíce. Rozlehlý zámecký park skýtá dobré útočiště i divoké zvěři. Nedaleké Bažantnice navazují na loveckou vášeň svého zakladatele Františka Ferdinanda de Este, který do zámeckého parku a ostatních loveckých revírů nechával vysazovat stovky jak drobné, tak vysoké zvěře. Součástí parku je i velký rybník, kolem kterého vede vycházková trasa. Na podzim jsou přes rybník velmi pěkné pohledy na zámek, zrcadlící se ve vodní hladině.